Ve Štěpánkovicích proběhl další ročník prosincového setkání. Máme soutěž Mikuláské hazedlo, je to čtvrtý ročník. Soutěž probíhala ve třech kategoriích. Lítáme tři kategorie, je to kategorie F1N, mladší žáci, starší žáci a seniori. Sešlo se nám celkem kolem 30 účastníků. Jsem rád, že přišlo zhruba 23 dětí, takže parada. Soutěžní modely byly zhotoveny z několika materiálů. Letadla jsou postaveny z různých materiálů, převážné většině to je pěnový polystyren, balza, smrk, ještě se používá potahový papír, jo? Ale jsou to materiály, které jsou lehké, pevné a celkem dobře se opracovávají, takže to zvládnou vlastně děti i ve třetí třídě. Tak. Na každém závodním kusu byla znát preciznost zhotovitele. Tento rok poděkovat sponzorům, kteří nám dali příspěvky do tomboly nebo jako ceny. Je to firma Haberkorn, firma Klad Armatury, LM Model a firma Ostroj. Také obec Štěpánkovice. Děkuju upřímně. Zájemci o tuto činnost se mohou přijít podívat a také kroužek navštěvovat. Členů máme v našem klubu momentálně 14, z toho je 9 dětí. Přijímáme členy i v průběhu roku. Nejenom na školní rok, ale spolupracujeme s centrem volného času, takže máme děti jak z centra volného času, tak i od nás. Uvítáme každého, kdo přijde. Můžou se děcka informovat jak v centru volného času, tak i u nás přímo v klubu, nebo se obrátí na mě, nebo na kolegy. Není s tím problém. Rádi poradíme, rádi vysvětlíme, co s tím. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová.